Takhle vy se připravujete na třetí termín? Víte co? Už vůbec ani nemusíte chodit. Soudruhu, profesor. Promiň, vyhrál jsi. Lidej mi to opravdu fuk. Ale tu stopku nemá. Kdybych zůstal na fakultě, nikdy bych ho nepotkal. A kdybych ti o něm vyprávěl jen pravdu, řekneš blablát, vypráví pohádku, tak vyprávím baladu. No, možná. A představ si, že to tak nějak opravdu bylo. A tu stovku si nech. A těž? Ne, veru. Ale krále nemáš. A vejže. Eso. Mám. Trumf. Vejž. Jsi blblé, žve. Co je? Vyjdeš, kahen! Máte, na soker! Jdete mi dělat do hlavy, ty! Vyjdeš, hej, to co? Arestant! Utěkaj do lesa. Jak se chlapi ponáhlají pre žandáry. Jsi.
je to! Stop! Jako já? Proč já? Co? Máte si to hlídat, člověče! Děvčata, prosím vás, trošičku dozadu. Tak, boje, zpátky! Zpátky, děvčata, nech toho, uspíš tu jižinu zpět! Klid, klid, prosím, kamera! 152 po 13. Stop, tak co to, prosím vás, zase je? Ale tak možná, znova. Počul jsem jenom to, co oni. Ale mali jste povolení? Oni mají. Jaký povolení? Jaký povolení? V Prahe si robte, co chcete. Tu si poriadok udržíme, jasné? Hele, nádhero, ty jsi z Prahy? Jo. Tu mám zakázanou. Student, viď? No jo, jsi věčnej. Ukáž. Nebavilo, že jo? Ženská? Nebo nějaký pruser? Oboj, viď? Co čumíš? Firenze, Bologna, Valencia. To bylo. Teď se tam po poutích. Hele, koukaj, jak mě to pěkně hlídá. No, jsem tam střelím svatý obrázek. A on to člověče nese. Jo. Umělci toho mají dneska těžký. Umělci nemalujou pro peníze. Ale já jsem lidový umělec. Máš oheň. A nemáš ještě cígo. Kocvelda, řečený vomprák, světovavčan! Toto, že je váš asistent? Jste si jistý? Naslej. Čau, asistento. Pro ně vypadáte jako James Bond. Dobrý den. Bojí se vás, protože jste jiný, nechápou, že jste přijel až z Prahy kvůli folkloru, za který oni se podvědomě stydí. A co ty maškary včera ve vlaku? A co to bylo, mě hodně? Měl jste štěstí, že vás nezmalovali. A to byli praví nebo taky jenom pro vaši kameru, co? Tady už dávno není nic praví. Zavdajte si. No tož, no, jak to dostanete domů? Řidičák máte? No. Co? Na zdraví. Děkujem. Why? Místní rarita. Byl partizán, ale do družstva nevlez. Nechce ani elektriku. Proč se mnou vlastně ztrácíte čas? Třeba jste mi připomněl, co jsem kdysi taky uměl. Prosím. Hledat něco, co snad ani není. Podívejte, nevypadá to, že my dva bychom měli něco zvlášť společného, víte? A proč vy si myslíte, že já, dědek Plesnivá, se tady pořád vláčím po kopci? Milujeme a nevadí nám, že ani neumíme definovat, co. Jako dva kichoti. Jestli se nepřestanete tak chtivě dívat, jsme se vám všecko, co tu ještě zbylo. Nechcete. Jen se nestaňte sběratelem. Už máte doma muzeum, co? No, právě proto vás varuju. Naučte se nebrat. Teprve potom můžete vidět. Co vás vlastně živí? Tak trochu všecko. Univerzita života se tomu tuším říkal. A renesanční člověk. No, to není příliš žádaná značka. Jenom člověk. No. To zní hrdě. Když jsi sem přišla, byla z holka jako květ.
měla jsi něco do sebe a chtěla spoznat svět. Co ti kdo napovídal, tomu suvěřila na slovo. A když si pak narazila, tak začala jsi na novo. Dneska už ví, že život by být. Tohle vás živí. Živilo. Sama číháš na malý načence. Co pak přijdou, svíně ztratěj se. Seš podivná hůra s pedimárem. Se Spartou v ruce krouží sálem. Nebo když hledáš, ale koho? Svůj mrtvej svět máš svej nohou. Máš už svej nohou. Svůj mrtvej svět máš u svých nohou. Svůj mrtvej svět máš u svých nohou. A u svých nohou, svých fantastická cymbálka, vždy co je táhlá podlužácká, pravé a nefalšované blues, a co je verbum, boogie-woogie, a co je strážnice, náš Nešvil! Hraju tu tvoju? No, hraju, ale neposluchají. Jednu to muselo dojít, fanošu. A děda, proč? Hladí už jsou jinakší. Ještě dneska, jako tako, hej, ale
zajtra, všelijako, všelijako. Prosím tě, vážně, já jsem opravdu... Jenom nevykládáš, že se omlouváš. Ne, fakt. Utopiju. Neměli jsme sem lézt, Rudé Mosá za muziku, já by dolezala za něma. No však právě, a včil ty, daj si. Však dondíte nahody, budu pod zeleným. Jestli budu. S fanoušem je to jakési náhle. A bez něho? Jsem mám z toho malej, jak všední to byl den. Vypotkal jsem to děvče, stále se jak jsem. Modrý oči něžný, srdce rváč bys co, lekli smutnou duši. Bude večer, už zapadá slunečko. Bude večer, už zapadá. Takže máme hrát. Pěkný úhoz, co? Sežrali jsme zase hada. A teď malá změna. Zpívaj si s náma. Já. Podívej se. Babská vůla, boží vůla. Ne, pojď. To nemůžu, to nemůžu. No co dělá, poruč si. Nech tě primář musí hledat. A jak tě nechytí, máš mýho litr. To zpívaj. A to nemůžu. Zabijte nějak sumárny. Zabijte ňa, jak jsou málo. Zabijte ňa, jak jsou málo. Nezapláče za mnou žádný. Nezapláče ani za žádný. Mnou žádný. Ani žádný. Jasná soda. Vodo. Ruma. Do očí. Dívaj se ani do očí. Jinak zapobluješ. Že tu nejsem, jo, pst. Je ti zle? Ne, ne, ne.
Nebo jo? Kačky, já jsem vlastně utajenej Moravák. Čil si tě vyzkoušáme. Co bylo? Byl jsi na mě hodný. Byl? Kam jdeš? Do fabriky! Musím si tě nadělat! Oh.